Moni, jaký byl dnešní večer tedy na Českém Slavíkovi? A krásný. Já si ho užívám každý rok, co tady jsem, a letos jako nesmírně překvapivý pro mě. To jsou ale obrovské emoce přece. Co s tím Slavíkem budete? Kam ho postavíte možná? Tak vzhledem k tomu, že já jsem třeba dostala Thálii a tu mi kluci rozbili, nebo Tadeáš, ten Slavíček je překvapivě jako malinkatý, jo? To já jsem čekala nějakého většího ptáka, ale je krásný, já se ho strašně vážím, tak já myslím, že tohle nerozbijou, jenom, že by chtěli dloubat ty kamínky, což doufám nebudou, takže buď ho nechám chvíli doma a možná ho asi potom umístím do divadla Studio 2, protože tam je ta Thálie. To je jistota, protože ty ceny se jako ztrácí u vás. No, nestrácejí, ale rozbíjejí se, tak si myslím, že je dobrý, aby to bylo někde, kde se toho nikdo nedotkne. My totiž v obýváku máme branku, takže my tam hrajeme fotbal a tak. Tak já si myslím, že to bude jako jistota. Pro mě to byl krásný večer, byl opravdu překvapivý. Já už jsem to tady říkala, já jsem myslela vzhledem k tomu, že se se Sagvanem, s Alešem a s Ondrou dobře znám, tak jsem si jako myslela na začátku, že to je humor. Že to je nějaká jako skrytá kamera a ona nebyla, takže já si toho strašně cením, moc děkuju a je to jako pro mě podsta, že po těch 20 letech, co sem chodím a vždycky držím pěsti a vlastně já jsem fakt neměla žádnou řeč, protože jsem to opravdu nečekala, takže doufám, že jsem neblábolila krávoviny a děkuju moc. Vy vlastně strašně ráda vaříte se svými fanoušky. Bylo tam možná nějaké jako období, kdy jste si jako říkala, teďka je to baví, teď je jako dobrý čas třeba jako rozjet jako naplno třeba jako nové koncerty, nový album možná vydat, nebo tak něco? Budu vydávat příští rok, mě čeká jedna nádherná role, Judy Garland. Budu hrát Judy, třeba Renée Zellweger za to dostala Oscara, tak nepředpokládám, já za to něco dostanu, ale budu hrát Judy v červnu. Máme premiéru a budu natáčet novou desku s Daliborem Cidlinským, takže já se moc těším. Čekají mě jako krásné věci, ale tohle mě jako fakt překvapilo, tak děkuju moc. A můj syn, já mám 8letýho a 5letýho, mám 2 chlapečky a táda říkal, mamko, a dostaneš cenu? A já říkám, Pedulko, nedostanu, ale to nevadí. Je to bude jako hezký, já budu mít hezký šaty, já budu třeba 4., 5. a 6. A já mám z toho radost, protože ty lidi jsem stála za to, že mi poslali hlas a to je jako hezký. A on, mamko, zázraky se dějou. A tak to bylo jako tak hezký, dneska mi to ještě zopakoval a já jsem mu pak volala o nějakým reklamním breaku a říkám, Pedulko, zázraky se dějou. Takže moc děkuju. To nesledovali, oni se nekoukali na televizi. Sledoval. Takže to znamená možná, dáte jim to, jak to říct, jako třeba pod polštář, jako budete ještě čekat, nebo ráno? Ano, to tam bude, to tam ráno bude, budou to koukat, Matoušovi to bude jedno, ale táda to bude řešit, no. A oni třeba jako prožívají s vámi, jako že jste zpěvačka, tu vaši kariéru, nebo ne? Já myslím, že úplně ne, já se přiznám, že na koncerty ani do divadla moc jako neberu, spíše třeba beru do divadla na jiný lidi a oni to tak jako berou, jako jo, že mamka zpívá, myslím, že to hodně zaznamenali v Ledovém království, nebo jsem naspívala Mary Poppins, nebo jsem naspívala Troly, tak to je bavilo, pochopitelně jako kreslený pohádky, nebo jsem hrála v Princezi Zemlejna, tak to jo, ale že by prožívali, že já zpívám a naopak, jako já jsem třeba dneska šla, mám pocit, že mám krásný šaty a táda mi říká, tak ty se mi vůbec nelíbí, Matouš, ty jsou mamko kvásný, tak je to jako vtipný. Odkud jsou ty šaty? The Dress. Je to prosím vás půjčovna luxusních šatů a je nádherná, je na Staromáku a tady ty se mi fakt líbily. A ty botičky jsou taky k tomu? Ty jsou Jimmy Choo. Ty jsou moje, ty jsou Jimmy Choo a jsou úplně nový, mám je dneska poprvý. A všechno ostatní, tady to je Dior a to je všechno moje. A dělal to Filip Vaněk celý? Pochopitelně to celý dělal Filip Vaněk a Zuzanka Straková a obličej a účes mi dělala Ivanka Tokarská.